Good? Good, good, good. Ahoj, zdravíme do Čech všechny lidi, kterým není lhostejný osud Ukrajiny a děkujeme vám moc za vaši podporu, která posloužila i na projekt vývoje této měkké balistiky, kterou máme teď na sobě. Projekt se rozeběhnul někdy na podzim minulého roku a ve spolupráci s vojáky z roty Bravo, kteří jsou zde se mnou, tak jsme vyvinuli tento komplekt měkké balistiky, která chrání před střepinami. A děkujeme moc za podporu Dálku pro Putina. Z vlastní zkušenosti můžu říct, že jsem v tomto vybavení byl nedávno na misi na evakuaci a byť jsem měl štěstí, že žádná střepina z minometu tak ani ze schozeného granátu mě nezasáhla, tak bylo opravdu příjemné a bylo příjemné mít na sobě tuto balistiku, když kolem padaly šišky z minometu. Díky moc. From the 1st Battalion of the International Legion, Bravo 2, we want to thank Froggear for supporting us again with the ballistic project. We have already used the Kevlar blankets successfully against droplet drones and FPVs, and the shrapnel has been stopped, so they've been a massive help, and we want to continue using them further in the battlefield. Thank you very much.